Bem, čau tě, tu je vložka do silvestrovského speciálu 2017. A právě je... Co? Dámy a pánové, tady máme vstupku do Romanového silvestrovského speciálu. Takže všem vám přeju úspěšný rok 2018 za sebe jako vsetínskou karosu. Tak se potom pojdi! Tak se potom projdi. Teď se propadne. Čiže je asi minus jedna, nebo možná minus tři, no vlastně minus jedna. Máme 3.1.2017, kurva. To byl asi silvestrovský speciál 2017, to znamená 31.12.2017 na Romanovém kanálu, dejte tady like, odběr, sdílejte. Takže právě se jdeme podívat, jak jde Roman pod mostem, tak to správně bezďák. Tamhle máme hezky hnusný metrů stromek, vole. Tak natočíme si Romana, jestli se tam ještě nepropadl. Asi se propadl. Ale píču, vole, no dobře, no tak, dámy a pánové, právě se procházíme, Leskovec, železniční stanice, Seninka, 3 km, Vartovna, Sirákov, Surajna, Sirákov, Juříčku, mlín vypálený, nacisty, kurva, tak nízko, a přece tak vysoko, to melu hovná, já on se tam propadne, a nevím už, dámy a pánové, držím tady kokoc, kurva, mě jí dotáhli, už s tím umím, už s tím Romanem vystatem umím. Dobře, napíču, stejně, ale to nevadí. Právě se procházíme tady důle, tady je Roman, drží to, já na to nepůjdu, protože se bojím, že se propadnu, nemá 30 kg, ale mám nějaký hodně, ty pičo. No, tak to zadím, že tě drží, tam nejdu. Zas taky propadnu. Jo, často tak povolí, ale... Ho, často tak povolí, vole, no. Tam máš nějaké střechy, ale rampouchy, všecko. Tak to tam do toho vnitra. No. Můžeš to zkusit, no. Tak já ti obejdu a ty to zkus. Ty ne, tam běž, vole. Cože? Dámy a pánové, silvestrovský. Čo speciál. Tak telefonuje za jízdy, vole. Dámy a pánové, Roman se právě chystá na svůj odvážný krok. Jde. Myslím, že mě někdo pováhal. Dámy a pánové, tamhle se propadnete, jasné. To bude nejlepší věc na silvestru. Doufajme. Běž! Teď se propadne. Ty to je tvrdší než zbytek, ty píčo. No, teď to ne. Ty by se propadl, já bych nehnu. Sedni si na to. A tady je ten český. Ty vole. Dupí na to, pořádně. Škoda. Jo. Dámy a pánové, já to zkusím obejít. A tamhle jsme v Leskovci, tamhle hospita pod Lípou. Dámy a pánové, po třetí točíme už minulý rok. Zima. Letos. Leto. A teď zase zima. Ne, absolutně kam lezu, nevím co je, pojdeme na zasračky. Co? Je tam. Co? Díra. Jo? Ale? Dámy a pánové, Roman právě prochází. Doufám, že z toho něco zestříhá. Jasně, já to zkušujem tobě. Takže, přeju vám. Pojďte se podívat. Přeju vám nejlepšího Silvestra a šťastný nový rok 2018. Dupně na to pořádně. A oboma nohama.
Tak jako máme nějaký minus 3. Takhle to tu vypadá, jo. Pode mnou to drží? Jo. Třeba v pohodě. Ty vole, to fakt docela dobře drží. To jako... No dobře, ale. Tady je to nejhorší. Z druhé strany jsem v pohodě. A? Dobré, no. Takže tamhle je pokračování a tady je pokračování. Tam není pokračování. Tam je pokračování této řeky, tady je konec této řeky. Teď si uděláme fotku na zajímavá místa.